prosím, vážení a milí hosté. Pojďte k našemu bohatě prostřednému stolu. I když se o nás vykládá, že jako šlechtici jsme na komích, nechceme dát svému lidu jídlo. Pojďte se zvlášť ke štědré tabuli. Pojď. Pojď za mnou. Pojď. Prosím. Ano! Jeste, pijte, hodujte! Ale pozor! Každý jeden sám za svoje. Pánu Šenku, rozečné reje a freje vás tam čekají. Dobré pivo, medový nateče proudem. A zde malý soudek na příspěvek radu můžete dávat. No a co je? To je všechno?